Diletanství, amatérismus nebo největší IT ostuda od revoluce, i tak popisují politici situaci kolem digitalizace stavebního řízení. A problémy s přechodem na nový systém byly i tématem dnešní Partie Plus. Opozice volá po rezignaci ministra Ivana Bartoše. Výhrady přitom mají i koaliční partneři a dávají ultimátum. Dva měsíce a dost, tak zní ultimátum koaličních politiků směrem k vicepremiérovi pro digitalizaci Bartošovi. Důvod, špatně fungující stavební řízení. Pokud skutečně na konci srpna nebude ten systém fungovat tak, aby zlehčoval tu práci těm stavebníkům, tak pak je samozřejmě na pirátské straně, aby z toho vyvodila nějakou politickou zodpovědnost. Předpokládám, že dodrží svoje slovo, že ten systém bude perfektně fungovat do konce srpna. A pokud ne? Pokud ne, tak já předpokládám, že pan minister, tak jak říká, že si je vědom své zodpovědnosti, tak se podle toho zachová. Podle stavebníků i úředníků má digitalizované stavební řízení i více než měsíc po spuštění zásadní mouchy. Nevšude například funguje propojení s katastrem nemovitostí a objevují se i nesmyslné kolonky. A zatímco koaliční poslanci nemluví přímo o Bartošově rezignaci, opozice má jasno. Je to největší průšvih v historii od roku 89 v IT, ale je to obrovský průšvih i pro celou ekonomiku v České. Republice. To znamená, tak jak jsem minule někde řekl, že by měl pan ministr Bartoš rezignovat a zatím si stojím, měl by rezignovat. To, že on by rezignoval, tak to stejně tu, tu, tu škodu, která tady vznikla od 1. července, jako nenapraví. Tak no, proč pak tedy voláte po té rezignaci? Takže nějaká politická odpovědnost a pak už je to nějaká odpovědnost i větší, širší ze strany, ze strany vlády. Podle opozice je na vině hlavně špatná příprava, včetně malé komunikace, jak s úřady, tak s opozicí. To ale koalice popírá. Když probíhalo... to píšou samotný ne, úře... to píšou samotní úředníci. Vždy, to je tady tak robust. Dáfám, já, já já jakým... já že to. Já nevím, jestli pan minister. Já nevím, že pan Minister Bartoš byl i na vašem poslaneckém klubu to vysvětlovat. Nebo ministře. Tak v tom případě nevíte ty informace, které víme. to, se nekomunikuje s opozicí, to není úplně fér, protože to není tak zcela pravda. Po prázdninách plánuje opozice svolat k digitalizaci stavebního řízení mimořádnou schůzi sněmovny se o tom, že by na ní mohli poslanci opět umožnit podávání žádostí po staru. Ondřej Svoboda, CNN, Prima News.